Tak, vážení diváci, vítejte už u šesté části našeho Let's Play na hru Darksider 2. Moc prostě mě ta hra baví. Sice je to prostě solo hra, není tady moc postav nepotkáte, maximálně tady děláte questy, máte tady jakoby příšery, ale co se týká postaviček jakoby dalších nějakých velkých postav to není, protože v tomto světě jakoby žádný postavy moc nejsou. Je to hlavně svět plný solo hraní a lidového hraní, hlavně pro solo. Tak. Tohle vypadá zase nějakou bublu, která se mi tu probudí. Když to vidím, tak se mi z toho tady dělá. A, já se na to podívat. Ježiši Maria. Ty jsi ale velký zmrt. Takže to tě budu muset porazit, abych tě potom obsložit, ne? Ale co s ním? Tam jsou nějaký ty koule nahoře. Měl umírat nebo co? Jo, tak to jsme. Neumírá to vůbec nic. Jo, takhle, já si musím schodit. A pak to po něm hodím. Beru, hurá. Dávám kuličku. A ta nespadla. A tady máme kuličku. Piči. Až takovou lezem určitou dobu exploduje. Takže potřebuji chytit co nejdřív, co spadne. Přesně to je můj problém. No a nemám sklizeň do piči, No to je dobrá kundovina. Ach jo, ty jsi ale pořádnej smrt. A, každopádně vůbec jsem se nedíval na to, jak to mám hrát, ale co odhaduji, tak určitě ho nebudu moc volet kropit jen tak na blízko. Aha, tady máme nějaký dvě kuličky. Která mi vybuchla v ruce. Huh?
Tak žádné padaj na této straně. A jo, tady jsou. Hop. Aha, tak se smrt asi probral zpátky, jo. Tak jsme toho teda moc neudělali. Ta vlna umírá, ale vždycky, když on to schazuje. Aha, to mi nejde vzít. Sakra, blbe. Ty vole, to jsme mu nadali pěkně. Teď jsme mu nadali fakt dost. Ještě trochu a je to něco. Nestačil vyskočit. Tady schodil kuličku, ale to už vyboukne, to nestihnu. Tady ho schodil dokonce dvě. Už to musí schazovat až tamhle, jo. To jsem. No ty vole, to je úplná bomba, vole, tohle. A ještě čurák, vole, to na mě běží, vole. Mrdanej, vole, kokot, vole. Nemám nic, mám půjčit takhle. A teď? Pojď ty vole. Já jsem se musel soustředit jako docela dost, protože on byl docela žral ty životy jako tešně. Ale po něm. Ooo, díky za sekirku.
Co jsi říkal, že když ho porazím, tak budu moct potom ovládat, nasednout na něho na prdlačku. Každopádně mám nějaký truhly. A bez těch mi nevejdem. Klíč narve prostě takhle úplně na féra, jo. Corrupted, not yet. Corrupted? Then it was not a dream. The Makers have need of me. The Makers say that you can reach the Foundry, and that a guardian lies within. The Foundry, yes. It is where I was cast. But it was lost. And now... You will need my help. Aha, myslíš jo. This place, what was it? I cannot tell you. It's on the tip of my tongue, but my tongue seems to be elsewhere. Corruption spreads across your realm and you slumber. Stone is heavy. It is easier to rest. In my dreams, I can move again. In my dreams, I am flesh. Will you help me, old one? Yes. Shall we? Hold on, little one. Tak tohle to je vše, jo. Probudím shooter, vole, a on se tam, on si jde zpátky, vole, za těma hovadama, ty vole, tak to se mi snad zdá. Tak se tam rovnou naportujem. I restored your forge and brought life to stone. But am I any closer to the tree? Tell me now, old one, or you may never get the chance. I hear the Foundry is dangerous. As is the tree, horseman, and the entire forest. That is why you must awaken the Guardian. But have you asked yourself, why?
seek the tree. The tree of life is where I will find my brother's absolution. The tree of life is a gateway. From it, one may travel to places undreamed of, whether a world of oceans and forests, or ice, or endless night. The tree exists there. It may appear different, yet it is the same tree, and its roots connect all the realms. The tree of life is not where journeys end, but where they begin. Aha. I have lived a thousand lifetimes, but I don't have the answers you seek. Farewell. A to mi tohle kunďáka aspoň nemusím hledat po svý říši. Worry not, Maker. Now you can find your way home. This compass guided me to many wonders. To hold it again after so long, it makes me feel a mere 500 years old. Thank you. Aha, dal mi něco, perfektní. Tak a musím prodávat. Valis will put that to good use. Well, it should go nicely with the others. Ah, Valis will put it. Koupit to můžu asi docela dost. A nic moc za ty ceny jako. To je právě pěkný. Tak nic moc. A nevadí, jdem dál. Jsem tady kamínek. Tamhle. Mám, že vám tvůrci nebude vadit, že se tady od vás vypůjčím jeden kamen.
Kámo. So the time has come. What became of the other wardens? In my dreams, I felt many of my brothers, but only one still called. Oron, a warden most ancient. His song still haunts me, though his stone is lost. Tell me about the foundry. It is a holy site, where soul is fused with stone. Doesn't look so holy from here. The darkness has spared little in our realm. But the foundry is a place of magic. It is strong, and with your help we will claim it once. The warden, it's not safe to go alone. You need my help. To díky moc, že jdeš se mnou. Aspoň něco. Otázka, kam je tady bezpečný, že jo? To jsem tady někde slyšel, že tam není bezpečný, ta... Co? Vrátil jsem se. Přece to bych nebyl já, abych, ale než vejdu nějak do nějaký dveří, se nepodíval kolem, že? Tak, otevřeme dvířka. Pěkný kladívko, pěkný. Což to je pravda, tyjo, tady to kladivo, tyjo, to bych asi do ruky nevzal. To je zavřený. Takže jestli chceš něco udělat tvoje pro mě, tak teď to otevři. O, na to máš malou palici, abys potřeboval tuhle, vej. A on mě hodí, aha. A dík.
byl. Dole nevidím nic tajného. A já budu muset na to a proskočit tam na druhou stranu. A to bude hezký. Doufám, že nechcípnu, ale tady. A ne, hele, dal jsem to. Já pokud to byla cesta, ale jinou cestu jsem tam neviděl, takže to asi ono. A obludky. Pojď. No, to vypadá pěkně. Každopádně úplně, všechno je úplně k něčemu jinému, jo. A tak. Hello, anyone there? Teď budu muset otevřít ty dveře, vole, aby on si prošel, vole, a já tady budu makat jak čurák, vole. Stay there. I'll get the door. I'm ready. Dobře ty. Jadlo to vydržíš držet, protože tamhle se mi otevřelo tamhle to. Aha. Potom budu muset znova. Aha. No. A to je cesta zpět. Jsem ještě nevím kudy. Můžeme to potočit? A dík. Šikovnej. Dík. To bych já neudržel. That's the guardian rider. And if you would get to the tree, we will have to wake that beast. And then what? The guardian will do what it was made to. Destroy the corruption blocking the tree. But it looks finished. Why does it just stand there? The body is finished, aye.
But as it stands, it is no more than dead stone. To give life to the stone, we must give it the essence of a maker's heart. Three of them for a beast this large. And how do we do that? These heart stones were finished, along with the Guardian, but never married to the stone. They're all in the temple. We need only look to find them. Then let's go. Hezký. No, malinký strážce, malinký. Jsem měl pocit, že jsem zaslechl kamínek, víš? Ale žádný kamínek jsem neslyšel. Ale ke cestou nemůžu dobrá. Asi dostanu na tu druhou stranu. Před dolů asi. Tak, tady máme jeden průchod. Is it over already? No kurva, co dále? Co dále? Co dále? No, až bych třeba čuměl. Tady jako... Ty přišli, že tamhle to jde vole projít. I'll tear you stone from stone. No, a tady jsme nebyli. No, každopádně tady asi neprojdeme jen tak. A no, tady bude truhla. Tam bude druhá truhla. A všechno zamrdaný vůle těma zadníma sráčem. I've thrown stones bigger. That's it, over here. It's all right, I've got you. Hop.
Je to sem. Tak to je tohleto místo. Takže hurá dolů. Kde kam už? Kámoši, budeme se dostat někam nahoru. Tam mi nevyplujem, jo. Je to přijde zavřený. Páně, jsme skočili do vody, já nemůžu vejít, no. No, tak tudy to nejde. Musíme nějak jinou cestičku. To je jako maximálně, že bychom takhle šli pod to. A nasvedli to nahoru. No. A já to je smrt slaboučka. A tady možná, tady možná. Jo, je to ono. Máme guličku. A to se jako narvu do řitě, nebo co jsem to udělat. A to není to řekový. Stay there. I'll get the door. I'm ready. Paráda. Tak drž a my jdeme. Nedáš, jo? No tak hod, budem se jinak, no. Tak už máme kámoše. Pojď sem. Ty hroudovole šutrů. Tak si mrňou svoje, ty cítneš na ránu.
that all you've got? Tak spadně asi. Byl si tam na to, co jsme spadlo. Sam všechno. If I tried that, I'd break my neck. Aha, tamhle je to kručka. Co teď? Aha, tady jsou tady ty sloupy. No, já se ještě dostat nemůžu, to je ta truhla celé dole. Thank you.
pojď. Výška. Dík za klíč. Takže se dostanu nějak tamhle, ale tam se prostě nedostanu. Leda, že bych šel spodem úplně. Za to se smrt se nelíbí. To je moc žhavý. Nebo teď dolů. No, není nic, no, vypadá to, že pro tu trochu prostě nejsem schopný se dostat, takže do prdele. Tam je nahoře hlavně nějaký oko a něco říká, že mi tady něco chybí ještě. After you. Kvá palice. Tak pojď. Čau, kámo. Čekáš mě, jestli to nevadí? Tak pojď, proletíme se. Ha, ty jste dementi, vole, nehoď dolů, vole, a tady to bylo. A mapa, dobrá.
co to tady je? To rozbijem. Co můžu přázovat ze zbraní, no? Tady si můžu přázovat tu zbraň, ano. Tak, teď se dostaneme. Tam dolů k tý tůhle asi. Každopádně tu asi ne, ne. Aha, mi vede k tomu. No každopádně, než já tam půjdu, tak já si zkusím si ještě tu rohličku tam dole, bo jak tam byli v tom pekle. Nebo jak to nazvat? No tady. Nebo nahoře, já nevím. Tady jsme si vzali tohle, aha. Tady to bylo, tady. A už to svítí. To jsme úplně nevychytali, ale truhla je naše. No a teď ptáčku ukaž. Follow me!
Každopádně jsme tady a tam máme tu kuličku a to se jdeme. A hodíme ji tamhle na to. Just a minor setback. Stand behind me. I'll take care of this. To tam mu nejde. Budu muset bez ručičky. Nahoře. Hodíš mě tam? No, hážíš mě všude možně a tamhle mi nehodíš, jo, ty vole, tak chápeš to? Já se tam nahoru jako dostat, kurva. Jo, aha. Až takhle. Tak. Tak jsme to udělali. Já jsem čekal úplně, jak to půjde nahoru tam, tak tomu, a ono to jde dolů. Jináč, když ta smrt vlastně sbírala tady to na tu ruku, vole, aby se to připomínalo, jak Indiana Jones království křišťálové lepky, akorát, že ta hlava není taková křišťálová, ale fialová. A heartstone. Within lays the soul of a great maker. Find a way to bring it down, and I'll carry it. Come on, step up, rider. I'll toss you. Magic.
A tam byl vchod nahoru a tam nemůžu, jo. Trapný. No. Aha, tady. Myslíš jako, že s ním už můžu přejezt tady tím, jo? Hovno. Každopádně je tam někde truhlička. To je tady dole. Dobře, ty. Let's get this back to the Guardian. You may want to hurry it up a bit. Říkají, že on je mladý tím kamenem, takže jo. Hmm.
Jaj. No tak jsme si zabojovali ještě po cestě. Nechali mi tady něco na sebrání? Ne. Tam to chceš nacpat do té kebule. No takhle, no tak to je moc hezký, to je moc hezký. Celou dobu se lopotíme, vole, aby jsme tam dali vole, jeden skurvený shooter, vole. A když ho tam naspen, tak se nám otevře cesta tamhle. No nic, milí diváci, tohle byla poslední část tohoto gameplaye. Zase příště budeme pokračovat. Komu se video líbilo, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr, ať mě podpoříte v mý tvorbě. A uvidíme se příště u dalšího dílu této skvělé hry. Mějte se hezky a všem přeji pěkný den.